Jak se vytvořit účet na platformě Canva? Odkaz máte dole pod videem nebo nahoře nad videem, podle toho, jestli koukáte na YouTube nebo na Facebooku. A my si tady ukážeme, jak se do Canvy přihlásit, jak si vyzkoušet 30-denní Canva Pro, to znamená tu placenou verzi, kde máte neomezené množství obrázků, videí, zvuků, prvků, fontů a tak dále, ale zároveň si ukážeme, pokud byste to zkusili, tuhle 30-denní verzi, jak potom i tu 30-denní verzi zrušit, aby vám to nestrhávalo peníze, pokud byste chtěli mít jenom tu free verzi. Tak pojďme na to. Krásný den, mé jméno je Veronika Hronková a specializuji se na Facebook. Naučím vás, jak organickým způsobem budovat vaši komunitu, přivádět nové fanoušky a zákazníky, tak abyste zbytečně nemuseli dávat peníze do reklamy. Zároveň se 20 let pohybuji v multilevel marketingu a ukážu vám cestu, jak váš multilevel marketing dělat online, aniž byste museli obtelefonávat studené kontakty nebo si říkat o čísla na cizí lidi. Canva je aplikace, kde vytváříte grafiku, úvodní obrázky, třeba na váš Facebook, ale i YouTube, Instagram. Můžete tam vytvářet úvodní fotky a Canva je dostupná jak v počítači, tak v telefonu a synchronizuje se. To znamená, že když vytvoříte obrázek na počítači, můžete si ho stáhnout následně v mobilu. Když uděláte úpravu v mobilu, promítne se to i do Canvy v počítači. Canva je zdarma a nebo je placená verze. Pokud si pořídíte následně placenou verzi, která stojí asi 10 dolarů měsíčně, tak máte neomezené množství obrázků, neomezené množství prvků, fontů a různých jiných vychytávek, jakože můžete z fotky odstranit pozadí a další věci. Pokud si necháte neplacenou verzi, tak pokud byste chtěli mít výběr obrázku větší, tak za každý obrázek nebo za každý prvek, který je placený, dáte 1 dolar. Ale vyzkoušejte si na začátku, ta verze se vám otevře jako plná, to znamená ta full verze, jako placená verze, i když to budete mít zdarma, a následně po měsíci vám to spadne na tu free verzi, takže se můžete rozhodnout. Jinak i v té placené verzi ještě můžete třeba fotky si ukládat do složek, máte tam prostě mnohem a mnohem více funkcí. Odkaz máte dole pod videem nebo nahoře nad videem, podle toho, jestli koukáte na YouTube nebo na Facebooku. Dáme Sync Up, zaregistrovat se, a vy si tady můžete vybrat, jestli chcete přes Google, přes Facebook, přes Apple anebo e-mail. Já přes Facebook nemůžu, protože přes Facebook už se přihlašuju do mé Canvy, takže dáme přes e-mail, zadáme e-mail, dáme pokračovat. Vložte vaše jméno, dejte si tam nějaké heslo. Tak máme ostředně silné, vy si dejte jakýkoliv, já protože tu Canvu nebudu tady používat, tak nebudu to řešit. A dáme Get Start. Tak, teď vám na e-mail přijde kód, který musíte zadat. Máme hotovo a jsme zaregistrovaní. Teď se vás to bude ptát, jestli jste učitel, student, jestli to máte pro osobní potřebu, malý biznis, charita nebo velká company, velká společnost. Takže vyberte to, co jste, jestli to máte jen pro svoji osobní potřebu, a nebo vy zřejmě budete dávat malý biznis, protože jste podnikatelé. Můžete si pojmenovat váš tým, protože se tady třeba předpokládá, že máte spolupracovníky, tak jim tam dáme ten Dream Team. Můžete si tady nahrát logo, speciální vaše barvy, pokud už máte určený brand, používáte jenom určitý barvy, tak můžete tady nahrát. Já to teďka vykřížku, aby jsme se nezdržovali. A dáme pokračovat. Tak, tady vám to právě píše, vyzkoušejte si pro verzi zdarma. Máte tady 100 milionů plus obrázků, videí, to se vám zapomněla říct, můžete v Canvě používat i videa nebo i audia. Různé elementy, fonty, 3000 plus fontů a 610 tisíc plus prémiových šablon. To znamená, že už je to předpřipravený, vy si tam jenom změníte texty a můžete ty šablony používat. Máte tady, jaké další funkce se tam dají využívat, protože ono to je propojeno s množstvím jiných programů a můžete si organizovat právě ty vaše fotky. Můžeme dát maybe later, možná později, to znamená, že byste si tu pro verzi vůbec nevyzkoušeli, anebo dáte start my free trial. Pokud to vložíte, tak se vám tady ukazuje nabídka
ročního a nebo měsíčního poplatku. Takže ten poplatek je $12, pokud byste to měli na měsíční bázi, pokud je to právě na tý roční, což si dávám já, tak je to $9,16 za měsíc, tam je zvýhodněná ta cena. Tak, že dáme další. V tuto chvíli to po vás bude chtít kreditní kartu nebo PayPal a ve chvíli, kdy to zadáte, tak vám začne běžet ta 30-denní zkušební verze a nemusíte se bát, že by vám potom Canva hned strhla peníze, přijde vám upozornění na e-mail, anebo můžete udělat to, že si to dáte do mobilu, do kalendáře a prostě si dáte upozornění, že to potom máte zrušit. Takže záleží na vás, jestli budete chtít dál pokračovat, když vám ukážu, jak to funguje, tak normálně klasicky zadáte tady platební kartu, kdy expiruje ta karta a zadáte ten kód z druhé strany a potom dáte, že chcete se vrhnout na tu free trial verzi. Vidíte, že tady máte 30 dní zdarma. A pokud to teda nechcete, můžete dojít až sem, ale pokud to nechcete, nechcete tam zadávat kartu, bojíte se, že byste prošvihli ten datum. Já nicméně vám doporučuji si to vyzkoušet, abyste viděli, jaká je ta plná verze, abyste měli porovnání a potom to prostě zrušit. Takže my dáme maybe later a v tuto chvíli můžete ještě tady zadat váš tým, dáme zase skip, to je přeskočit a opět maybe later. A tady už vám píšu, že máte vytvářet, můžete vytvářet svůj první design. Vyberete si, že chcete třeba Instagramový post, otevřu se vám právě ten formát, který se používá na Instagramu a tady se vám budou ukazovat nápovědy, co s tím máte dělat. Tady právě to ukazuje, že máte tady různé šablony, které můžete použít, takže pokud bych chtěla třeba tuto šablonu, tak si ji tam jenom vložím. Tak a to je přesně ten případ, kdy tato šablona není zdarma, takže je placená. Takže zase mě to vede na to, abych prostě si vyzkoušela tu placenou verzi. Jo, takže pokud to přeskočíte, neskusíte si tu placenou verzi, musíte si s tím pohrát, třeba tato je zdarma. Jo, pardon, tady ono to je vidět, tady máte free, takže to vás tam pustí zdarma a jakmile je tam ta korunka, tak je to placená verze. Takže vy musíte hledat mezi těmi šablonami, která má free a používat případně jenom tu free. Můžete si to změnit i na češtinu, takže my máme teďka angličtinu, překlikneme a napíšete normálně čeština nebo slovenština a mění se vám to nastavení. Jo, vidíte, že tady máme už, je tady podzim, takže už se nám tam objevily české šablony. A tady už byste normálně začali upravovat, ale to bude tématem když tak nějakého příštího dalšího videa. Takže těch šablon je tu opravdu hodně. A jak ještě si vlastně potom zrušíte platbu tou kartou, když byste prošli tím procesem a tu kartu tam zadali. Tady nahoře nad těma třema tečkama máte vaše jméno. Já se pokusím vrátit zpátky na hlavní stránku, jestli se mi ukáže. Ano, já tím, že vám teďka sdílím obrazovku, tak zrovna ten proužek, pod tím proužkem jsem měla to jméno. Takže zde je vaše jméno, vy si tam můžete i nahrát fotku, tady najdete váš profil a nastavení vašeho účtu. Takže account setting. A tady si změníme to jméno. Máme tady jméno, máme tady e-mailovou adresu, to, co jsme zadali, že jsme malý biznis a jazyk. Takže zase dáme češtinu, protože tam jsme si jenom nastavili, aby nám to hledalo šablony v češtině a tady si to celý přehodíme, celou kanvu si přehodíme do češtiny, aby se vám v tom dobře pohybovalo. V případě, že budete mít tu pro verzi, tak tady dole si změníte plán, tady vidíte předplatné pro váš tým, kliknete na 3 tečky, dáte zrušit předplatné. Jinak pokud to budete používat jako fakturu, nezapomeňte si tady dole uvést vaše fakturační údaje, abyste tam měli na faktuře správný údaje, který potom budete moct dát do účetnictví. Co se týče Canvy, je to zahraniční firma, takže musíte se stát následně identifikovanou osobou. Super! Pokud jste si účet založili, gratuluju vám k novému účtu v Canvě, přeju vám spoustu krásné grafiky, kterou si díky Canvě vytvoříte a budu se na vás těšit u dalšího videa.